Jsme chtěli poděkovat paní učitelce Novotný za možnost účastnit se na závodech a podporu a trpělivost naší třídou. Třídům spolka paní učitelce Smárový, že to s náma vydržela ty 4 roky, když to s náma bylo fakt někdy náročné. Guten Tag, Frau Lehrerin. Já bych vám chtěla poděkovat za to, že se nás naučila základy němčiny a že už se alespoň trochu dorozumíme. Děkujeme, že jste nás nechal projít z angličtiny. Sice jakoby nic neumíme, ale jsme v devíci, takže asi něco umíme, jo? Já bych si teda dovolil nesouhlasit, protože ačkoliv jsem to dělal moc jednoduché, tak já slibuju, že to bylo pro mě to bylo těžší, jelikož jsem mu nemohl pomáhat, než jsem se měl ve mně, ale i tak to bylo super a děkuji vám moc. Chtěla bych tady říkat panu Masákovi za 2 krásné roky na zeměpis, co nás naučilo ve znalosti ohledně České republiky a Evropy. Děkujeme za krásných 5 let! Chtěla bych poděkovat paní učitelce Hemlichová, že nás naučila finanční gramotnost a základní zdroj cukroví. Takže, paní Šelková, vám děkuji, že jste mě učila dějepis, protože jste mě naučila víc toho, co mě baví a bylo to super, moc vám děkuji. Mě naučila dějiny třetí říše od začátku do konce. Chtěli bychom poděkovat panu učiteli Čermákovi, že jste s náma vydržel 2 roky designu a rok informatiky. Naučil nás skládat pucle, hrát Minecraft a programovat. Co jste nás všechno naučili, samozřejmě taky všechny důležité věci, jako třeba tamhle ty zrce ulehčující úpravy, ale naše děkování bude pokračovat po přestávce.